Takže dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa a opět a zas to bude Skyred Violet 151 Pokémonů Zapdos Box Collection, Zapdos EX Collection, a dovolil jsem si ji zase opět rozbalit, aby jsme se moc nezdržovali. Krabici hodíme na stranu a jako v každém videu z této série jde se hunt po Charizardovi, jako vždycky. Otevřeme si tady to, hodíme na stranu, karty si vybereme pěkně, tady to hodíme pryč, tak a koukneme se, tady tu kartu dáme taky na stranu a Zapdos EX krása a tady je Electabuzz taky nádherný. Budou nám přát štěstí tady a koukneme se na to detailně s Jumbo kartou. Nádherná, nádherná. Tak dám ji na stranu. A vybereme si tyto balíčky a zase si je srovnáme do řady a vybereme jeden z nich. Takže třeba začneme od kraje, minule jsme začínali od prostředka v minulém videu, což můžete nalíst v kartě tady nahoře, A ještě předtím, než odkryjeme první kartu, tak nezapomeňte v tomto videu hodit like, odběr, sdílení, popřípadě se koukněte do komentářů, do popisku videa, mám tam další sociální sítě, na který přidávám zajímavý content. A zkusíme pro tohle video dát 5 lajků, třeba pro další díl, tak jdeme na to, otáčíme a máme tady Fighting Energy, Rattata, Squirtle, Lickitung, Venonat, Kingler, Snorlax, krása, Sandslash, Electrite, Drowsy a poslední Mr. Mime. Tak první balíček se nám moc nevydařil. Jdeme na druhý a bereme tenhle. Ten třeba bude lepší. A dostaneme se zase do něj velmi těžko. Tahle série je velmi dobře zabalená, nevím proč to tak dělají. Aby se karty nepoškodily samozřejmě, koukneme se. A další krásná karta, v minulém dílu jsem říkal, že je mám strašně rád, tyhle cítící energie, mám je rád. Monkey, Meow, Clefairy, Electabuzz, Nidorino, Ducklet, Pinsir, Arcanine, oblíbený pejsek můj. Tady je Weezing a poslední je Weezing. Weezing. Tak to nejsem nadšený, tady to si dám na stranu. K těm vzácným kartám, co si myslím, že za mě jsou, beru tuhle a už by ten Charizard mohl padnout. Už by to mohlo dneska padnout, co zlomíme prokletí Charizardem. Grass Energy, Staryu, Charmander a už Charizarda v tomhle balíčku cítím ho tam. Spearow, Billsprout, Snorlax opět, Sandslash, Hunter, Magnemite, Monkey a poslední je Dragonite. Krásná karta, ale není to ten dráček, který ho chceme. Jdeme na poslední z posledních. Doufejme, že nám tam už padne, jinak to bude hodně špatný. Tento díl by byl jeden asi z těch smutnějších, že nám zatím nepadla žádná dobrá karta. Musíme to zakončit velkým comebackem. Tak. Steel Energy, možná jsem tam na konci něco viděl, ale nebudu předbíhat. Rhyhorn, Koffing, Angela, Psyduck, Dennis Help, Rapidash, Nidorana, Hitmonchan, Ekans a poslední není Beedrill, tak sakra, nic nám dneska nepadlo. V tomhle videu jsme nezaznamenali žádnou dobrou kartu, jenom Dragonite, Energy, tahle a Zapdos Proma. Tak tohle video bylo velmi smutné. No nic,
já se s váma budu loučit, nezapomeňte dát like, odběr, sdílení, komentář zanechte. Popřípadě v popisku videa najdete další sociální sítě a zatím se mějte, takže zatím ahoj.